Můj ostrov mladých dů je smaragdem, jejž moře objímá. Nic není nad něj krásnější, když příboj stříbrem jej omývá. Můj ostrov plný krás, vím, že já se tam vrátím zas. Píseň ostrovů hrát si dám, v rytmu bubnu bonga si zaspívám. A 19. říkal, že se mezi nás přijde podívat a nebude jest, nebo je 18. Já si s tím sednu, že to není tak Kde ho vedeš? Ho vedu, nevedu. Jsem ráda, že tě vidím. Ahoj. Ale nevíš asi. Kurňa, ty mě před 2 rokama vykládáš, když se potkáme, tak si poslední který se ozve. Babky, dědoušci. Ahoj. Pojďte dál. Můžete vstoupit do té vody. Nikdo nechce jít. Všichni chodí dole. No my taky jsme mohli se dělat 11. cena. Já jsem si všimla. A kdo chodí dole? Tam je moje 70. Pojďte kláče. Takový žádný. Ahoj.
se podle hlasu. Vypadáš jako holka, ale to chceš. Dobře. No ne, já jsem se teď jsem mluvil o Kristovi, říkal do prdele, to přece není Kristov. Já vám přijdu ticho. Ale prosím, nebude to máme. Oni se chodí, jaký to mě že se vám ty růžičky tady ujmout jakéhosi slova, vy jste věděli, co se nějak bude dít a sice tak, vy jste mě kdysi zvolili organizačním referentem, takže já už leta letoucí to organizuju s tím, že jsem vždycky předal slovo předsedovi Jurovi Tlachovému. Tak jsou bohužel mezi náma lidi, který jsem si já opovážil, je už leta nezvat, protože... Ale někteří přišli, někteří přišli. No tak ano, už to teďka bereš na sebe. Protože nebude tady jmenovat, abych je nevrážil, ale v podstatě nikdy neodpověděli, že by poděkovali za pozvání a nechali vás ostatní pozdravit Levovi, který s náma chodil podobně jako Volíňáci. Takže tam se nějak domluvili, že by byl rád se mezi nás podívat. Já jsem myslel, že sem přijde, aniž ho nějak na první pohled poznáte, což se stejně možná stane. A kromě toho bych si tady dovolil jednu věc, protože ty pozvánky jste dostali všichni. A navíc jsem potom na 3 tyto pozvánky připsal: vážení Volíňáci, kdo má zájem, účastní se našeho setkávání maturantů každých 5 let. Letos je to platných 50 a při té příležitosti jsme si řekli, že by mohli přijet i spolužáci, kteří s námi začali studovat, ale už s námi nematurovali. Jistě jste to zejména vy, kteří jste zakládali Impro v Holešově. Proto vám dodatečně posílám pozvání a očekávám vaši kladnou odpověď. Protože tak jak možná, ale tak tím, že se častěji potkáváme, tak jste si všimli, že jsem možná v několika těch letech předrostl Jiru Tlachovího, který v průběhu toho dnešního dne nedožil, což už dávno a dávno byl Bohuš Marčíků, Lína Zapletalová a bohužel Franta Březáků a od doby minulého zasednutí to vlastně byla Helena Horáčková, Jura Koskal. Takže vidíte sice těch pár, kteří to jsem chtěl se taky vykonat, než si teda přiďukneme na zdraví a na setkání a na to, že doufám, že se v dalších letech ještě několikrát potkáme. Živio!
Chceme. Jarečka vyrušuje. Jarečku, ty vždycky udělej. Bude přesazet. a povětšinou prostředí gynekologické. Takový přece ten blbý boj, potom jak ten gynekolog po celodenní té službě, prostě při službě jde domů. Předtím, jak ta cigánka tam stála. A že za stopku, že mu ji ukáže. A on ji zabil. A soudili ho a osvobodili ho.
Ty se vymotal a říkal, co si Zasmítal nohama, vylezl, udělal 2 salta zpět, nepřemety byl. nebo přemet. Přemety byl. Udělal prostě 2 Kdyby možná na nic dělal přemety. Jinak jak vysvětlil, A na parketě, na centrále, ne na centrále, na Hané, vždycky na parketě říkal co? Já, že jsou žrali jaký je rozdíl mezi kotou Mezi tancem, jako? přemetem. Jo. No a ten upadl na zem, načež jestli byl souzen, otec ho obhajoval pro Ale teď tak to nebylo. Bylo, jak jsem to přežoval. Šel jsem v nádraží, dal jsem si 2 piva, 2 rumy. Přišel k testraku, občerstvil jsem se, dal jsem si 2 piva, 2 rumy. Pokračoval, pak si dal jedna. Tak náš rod. Protože autobusy nejeli, tak jeli jenom vlaky. Ráno přijeli do Kojentína, tam byla otevřená hospoda na nádraží, tak vlezli do té hospody, pokračovali v pití, vlaky mu jeli a tak přijeli ten večer, čili den a půl byli na cestě. Ne, Šubert nás naučil zpívat. Šubert nás naučil zpívat. Ne, teď nám v Němčině vysvětlila. Ne, jsme v Němčině zpívali písně. Rezla, to můžu teď. Ano, Řeťazárně. No, to byla tam byla neškačí starožní děvka. Tak přišla Sergejka a říká, bitte, ich brauche eine schwarze Kaffen, aber 4 Herzen der haben. Já stála lžička.
Nie, už. Jako voda. Přitom ten pramen se nepočítá na A zeptal jsem se, co se teda bude dít, protože ta recepční, které jsem si myslel, že to bude vyštaný. A tak říkala, no víte, jo, byli bychom rádi, protože my jsme tady do 10. Jo, jasně.